Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu ozvěny minulého týdne. Dnes je pondělí 31. srpna 2020. Já vám přeji příjemný poslech a nejprve se podíváme do Berlína. Možná jste sledovali v průběhu soboty, co a jak, kde se dělo, takže máte i vlastní informace. Já jsem se prohrabala tiskem, hlavně tedy alternativou, a tak se teď pojďme podívat na to, co se mi podařilo zjistit. Tak v první řadě můžeme navázat na předchozí pořád o výroční zprávě ministerstva vnitra o extremismu a předsudečné nenávisti v České republice za rok 2019, kde se mimo jiné tvrdí, že alternativní média přinášejí dezinformace a svádějí z cesty nevinné české občany. Tak pojďme se podívat na jejich protějšky z mainstreamových médií, která uvádějí, že se v Berlíně sešlo zhruba 20 tisíc lidí, přitom už jenom při zběžném pohledu na ty davy, které se setkávaly a které proudily, lidé různě přecházeli z místa na místo, je jasné, že lidí bylo mnohem a mnohem víc. Pokud se týká alternativy, tak odhady, co se týče účasti, se pohybují mezi 1,3 milionů lidí, a to z celé Evropy, kteří neváhali a na tuto demonstraci přijeli. Takže účast byla opravdu velká, i když zřejmě nedosáhla těch odhadovaných 3 až 5 milionů, které byly avizovány. No a další důležitá věc nebo událost, která se tam stala, byla účast Roberta F. Kennedyho mladšího, neboli juniora, a já vám teď předabuji jeho projev. Na začátku uslyšíte, jak obecenstvo tohoto pána přivítalo, a on obecenstvu samozřejmě děkuje. Doma ve Spojených státech noviny říkají, že jsem dnes sem přijel, abych tu promlouval asi k 5 000 nacistů. A zítra budou informovat, že ano, že jsem tu byl a že jsem promlouval asi ke 3 nebo 5 000 nacistů. Takže totéž, co jsem říkala prve o našich mainstreamových médiích. Všude ve světě je to stejné. A dívám se na tento dav a vidím opak nacismu. Slyšíte, jaký to má ohlas? Vidím lidi demokracie. Lidé chtějí otevřenou vládu. Lidé chtějí vládu, která jim nebude lhát. Lidé, kteří nejsou zvolenými zástupci, nebudou vymýšlet povinná pravidla a regulace, jež mají zorchestrovat poslušnost populace. Chceme představitele zdravotnictví, kteří nemají napojení na farmaceutický průmysl, anebo pracují pro nás a nikoliv pro Big Pharma. Ono to vůbec, vážení přátelé, vypadá, jako kdyby ty demonstrace v Berlíně měly sloužit mimo jiné k odstranění farmabiznisu, té Big Pharmy. O tom už jsem vám říkala kdysi, že si to myslím, že to tak bude. Platíme za zdraví našich dětí a ne za profity farmaceutických firem nebo za moc vlády. Když jsem se podíval na tento dav, viděl jsem všechny evropské vlajky. Vidím lidi všech barev pleti, vidím lidi ze všech národů.
ze všech náboženství. Všichni mají starost o lidskou důstojnost, o zdraví dětí, o politickou svobodu. Toto je opak nacismu. Naše vlády milují pandemie, říká Robert Kennedy. Milují pandemie ze stejného důvodu, jako milují válku. Umožňují jim zavést kontrolu nad populací, kterou by populace jinak nikdy nepřijala. Vytvořit instituce a mechanismy pro orchestrování a zavedení poslušnosti. Něco vám řeknu. Je to pro mě záhada, že všichni tito velcí a důležití lidé, jako Bill Gates a Tony Fauci, plánovali a přemýšleli o této pandemii desítky let. Plánovali, aby všichni lidé byli v bezpečí, až pandemie konečně přijde. A přesto, když je pandemie teď tady, tak se zdá, že neví, o čem mluví. Zdá se, že si to vymýšlí za pochodu. Vymýšlí si čísla, nemohou vám říct, jaká je míra úmrtnosti covidu. Na covid asi. To je základ. Neumí nám dát PCR test, který ve skutečnosti funguje. Musí neustále měnit určení covidu na úmrtních listech, aby covid vypadal více a více nebezpečný. Jedna věc, ve které jsou dobří, je zvyšování strachu. Před 75 lety Hermann Göring vypovídal před Norimberským tribunálem. A zeptali se ho, jak jste donutili Němce, že tak dlouho za vámi šli. A řekl, že je to snadná věc. Nemá to nic společného s nacismem. Má to hodně společného s lidskou přirozeností. Můžete to dělat v nacistickém režimu, můžete to dělat v socialistickém režimu, můžete to dělat v komunistickém režimu, můžete to dělat v monarchii i v demokracii. Jedinou věc, kterou vláda potřebuje, aby z lidí udělala otroky, je strach. A pokud dokážete přijít na něco, z čeho lidé mají strach, donutíte je udělat cokoliv, co budete chtít. Před 60 lety můj strýc John Kennedy přijel do tohoto města, má velký ohlas, připomenutí návštěvy Johna Fitzgeralda Kennedyho v Berlíně, a sem do Berlína, že přijel JFK, protože Berlín byla frontová linie boje proti globální totalitě. A dnes znovu je frontovou linií boje proti globální totalitě. Můj strýc tehdy hrdě řekl lidu Německa: jsem Berlíňan. Všichni, kteří jsme dnes sem přišli, můžeme hrdě znovu říct: jsem Berlíňan. Dovolte mi říct ještě jednu věc. Neodvedli příliš dobrou práci v ochraně veřejného zdraví. Ale odvedli velmi dobrou práci, že během karantény přinesli 5G sítě do všech našich komunit. A aby nás všechny posunuli k zahájení procesu digitální měny, což je počátek otroctví. Protože pokud kontrolují váš bankovní účet, kontrolují vaše chování. A všichni vidíme ty reklamy v televizi, které říkají, že 5G přichází do vaší komunity. Bude to skvělá věc pro všechny, změní to všechny životy, bude se vám všem kvůli tomu žít lépe. A je to velice přesvědčivé, to musím uznat. Protože se dívám na ty reklamy a říkám si, to je skvělé, už se nemohu dočkat, až to tady bude. Protože budu schopný stáhnout videohru za 6 sekund místo 16 sekund. A kvůli tomu utrácí 5 bilionů dolarů na vybudování 5G sítí. Ne. Důvodem je sledování lidí a shromažďování dat o lidech.
Není to pro vás a pro mě, je to pro Billa Gatese, Jeffreyho Zuckerberka, Jeffa Bezoše. Bill Gates říká, že jeho satelitová flotila bude schopná pozorovat každý palec čtvereční planety 24 hodin denně. A to je pouze začátek. Rovněž bude schopný vás sledovat na vašich chytrých zařízeních. Biometrická rozlišování obličejů přes GPS. Myslíte si, že Alexa pracuje pro vás? To je asi nějaký systém. Nepracuje pro vás, pracuje pro Billa Gatese, špehuje vás. Pandemie je krizí pohodlnosti pro elity, které diktují tuto politiku. Umožňuje jim to vyhladit střední třídu, zničit instituce demokracie, posunout naše bohatství a nás všechny do náruče hrstky miliardářů, kteří zbohatnou na schudnutí zbytku nás všech. A jediná věc mezi nimi a našimi dětmi je tento dav, který přišel do Berlína. Budeme požadovat navrácení naší demokracie. Všem vám velice děkuji. Tak to byl Berlín, sobota 29. srpna. Vážení přátelé, je otázkou, kdo za těmito demonstracemi stojí. Protože je jasné, že lidé se takto nesetkali spontánně. Víme, že v Německu byla zorganizována, byla ustavená mimo parlamentní vyšetřovací komise pro koronavirus. Ten hlavní představitel té komise, pan doktor Schröding, myslím, tak nějak se jmenuje, byl také na této demonstraci. Takže je jasné, že jisté síly usilují o to, aby koronavirus zmizel ze scény, možná i některé vlády zmizely ze scény. Jak už jsem říkala, tak domnívám se, že je to spojeno i s odepisováním farmabiznisu, mimo jiné, protože je to jeden z penězovodů, který slouží americkým státním elitám k tomu, aby se udrželi při životě. Osobně si myslím, že za tím vším stojí globalisté, nebo tedy globální elity, či globální prediktor, a že se právě stáváme svědky toho, co se děje, když se zlu nedaří, když nástroje, které si sám vychoval, pracují proti páníčkovi. To jsou v první řadě americké státní elity, které se tak urputně brání odevzdat moc, že globální prediktor vyčerpává hodně svých sil na boj s nimi. No a díky tomu, že tento boj stále probíhá a pořád není vyhráno, tak nakonec globální prediktor, který je páníčkem i těch amerických státních elit, musí začít odepisovat nástroje, které sám vymyslel a které potom budoval a realizoval jeho slouha, jeho nástroj, ty americké státní elity v rámci strukturního řízení. No a to je právě zmíněný farmabiznis, očkování lidí a všechny ty agendy, které jsou s tím spojené. Myslím si, že to tak je. Tady se zase střetáváme s těmi dvěma protichůdnými, proti sobě stojícími silami. První je globální prediktor, kterému sloužily americké státní elity. Tato síla naplánovala nový světový řád a desítky, ne-li stovky let k němu směřovala. A teď už ten nový světový řád byl opravdu krok před úplným završením. To je to, co všude vidíme, to, čemu odpovídá i ta zpráva BISKY, nebo tedy ministerstva vnitra o extremismu. Vidíme, že se nás snaží uzavřít do globálního elektronického koncentráku, že se pracuje na plné obrátky, na debilizaci lidí, na depopulaci a tak dále.
To všechno jsou procesy, které byly naplánovány a které jsou v běhu a dokonce, domnívám se, stojí před svým završením. Připomíná mi to velice situaci za druhé světové války, kdy hitlerovská vojska stála už kousek od Moskvy, nejdál byly asi 20 kilometrů u Moskvy. Všechno už se zdálo být hotové. Jenže ouha, Sověti Němce do Moskvy nepustili a naopak začali je hnát zpátky a po mnoha těžkých bojích a po několika letech nakonec stanuli v Berlíně a všechno skončilo úplně jinak, než jak si plánovači představovali. Něco podobného se stalo po porážce východního bloku v čele se Sovětským svazem ve studené válce. Nejprve Rusko kleklo na kolena, ale pak najednou se začalo postupně zvedat, ale stále se nezdálo, že by se dělo něco převratného. Plány nového světového řádu běžely na plné obrátky, jeden cíl za druhým byl postupně naplňován a najednou ejhle v roce 2015, vlastně ještě předtím v roce 2014, Rusko obsadilo Krym, uspořádalo tam referendum, připojilo Krym k Ruské federaci. V roce 2015 na pozvání Bašára Asada vstoupili Rusové do Sýrie a od té chvíle se karta začala pomalu obracet. No a dnes tu máme na jedné straně nový světový řád téměř před završením, ale proti je kdo jiný, opět Ruská federace a domnívám se, že proti bude i Donald Trump a že jakmile porazí americké státní elity, tak potom nebude slepě poslouchat globálního prediktora a doufám, že rovněž pan prezident Číny, Čínské lidové republiky, Xi Jinping, bude realizovat poněkud jinou politiku, než jakou mu předepisují páníčkové, kteří z Číny udělali centrum koncentrace řízení. Takže probíhá stále ještě tuhý boj, ale myslím si, že právě páníček, ten nejvyšší páníček, globální prediktor je nucen kvůli vzteklému a zavilému odporu amerických státních elit odepsat některé ze svých nástrojů. Teď vám přečtu něco pro pobavení, objevila jsem to na Facebooku. Po včerejší demonstraci v Berlíně, kde DAF skandoval Merkel musí jít, také tam skandovali mimochodem Putin, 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 někde jinde zase, se na ruských webech, v uvozovkách ruských webech, objevilo několik doporučení pro Lukašenka. Zde jsou urychleně napsat do Bruselu a vyjádřit hluboké znepokojení situací v Německu a obavy o osud německého národa. Požadovat vyslání komise OBSE, zda v Německu není narušována demokracie. Označit režim Merkel za vysoce diktátorský, nelegitimní, nedemokratický a nelidský, protože Merkel je u moci už 15 let. Vyzvat diktátorku Merkel k okamžitému zastavení násilí na demonstrantech. Požadovat urychlené a bezpodmínečné odstoupení Merkel a předání moci v uvozovkách opozici. Požadovat urychlené odstoupení německé vlády a vypsání nových voleb. Požadovat finanční humanitární podporu pro demonstrující nespokojenou v uvozovkách opozici. Požádat Macrona, aby se ujal role prostředníka rozhovorů mezi odstupující diktátorkou Merkel a demonstrujícími. Vyžadovat urychlené uvalení sankcí na Německo. Tak sice je to humor, nicméně
ty německé demonstrace by klidně mohly i posloužit ke sklidnění situace v Bělorusku. Tak uvidíme. Demonstrovalo se také ve Velké Británii, čehož si naše česká televize vůbec nevšimla, alespoň pokud je mi známo. Na Trafalgarském náměstí tam řádil David Icke, hovořil ve stejném duchu jako předtím Robert Kennedy v Berlíně, takže je vidět, že ty protesty jsou mohutné a jsou asi i synchronizované. Uvidíme, k čemu to povede. Je také docela dobře možné, že za nimi stojí ten takzvaný QAnon, za kterým ale, jak se domnívám, stojí globalisté. No, u nás se demonstrovalo také na Palackého náměstí, zdaleka tolik lidí tam pochopitelně nebylo, ale zase ta účast nebyla úplně tragická. Dívala jsem se na přenos, odhadovala bych, ale možná, že úplně špatně, že se tam mohlo sejít okolo 200 až 300 lidí. To byly tedy demonstrace, no a teď se pojďme podívat k nám, respektive do Číny či do Tajvanu a při té příležitosti také do Francie. Jak víte, tak pan Vystrčil si nedal říct a odletěl do Tajvanu. Je to samozřejmě obrovské fopa, ale opět tato událost svědčí o jediném, a sice o tom, že náš stát nezvládá jednotlivé své složky. Stejně jako v případě Prahy 6, když nikdo prakticky nereagoval na aktivity ohledně odstranění pomníku maršála Koněva, stejně jako když nechali magistrát hlavního města Prahy, aby ignoroval oficiální zahraniční politiku ve vztahu k Číně, tak tady máme náš skvělý senát, který posílá svého vrcholného představitele. Opravdu je to reprezentativní typ pana Vystrčila do Tajvanu. A zatímco náš statečný pan Vystrčil si vykasal rukávy a jde proti Číně, protože přeci my jsme si všichni rovni na světě, tak pan prezident Macron pěkně s Číňany hovoří. Na to se teď podíváme. Macron mluvil s Číňany, to budou mnozí koukat. Čínský ministr zahraničí Wang Yi přislíbil, že by se do konce letošního roku mohla uzavřít dohoda o investicích mezi Čínou a Evropskou unií. Každý musíme udělat krok směrem k druhému, pronesl po jednáních s francouzským protějškem Jeanem Yvesem Le Drianem a s prezidentem Emmanuelem Macronem. Jednání o investiční dohodě s Evropskou unií se zaměřuje zejména na přístup evropských společností na čínský trh, udržitelný rozvoj a pracovní podmínky. Ministr zahraničí Wang Yi zamířil na začátku pandemie poprvé do Evropy, kde má v úmyslu navštívit pětici hlavních měst. V Paříži jej v pátek přijal francouzský prezident Emmanuel Macron, načež pro francouzský institut mezinárodních vztahů vyjádřil přání, aby se Čína do konce roku dohodla s Evropskou unií na společném dokumentu o investicích. Čínský politik nepřímo prohlásil, že doufá, že jednání přinesou ovoce do konce roku 2020. Během svého setkání s prezidentem Macronem tak Wangovo vyjádření může znít jako ústupek vzhledem k pandemii, pošramoceným vztahům a nespokojenosti západních politiků s jednáním Číny v mnohých otázkách. Macron čínského zástupce konfrontoval s nespokojeností s nedodržováním lidských práv při zásazích proti demonstrantům v Hongkongu a Sitiangu proti ujgurskému etniku. Wang se ospravedlňoval se slovy, že v Hongkongu
se snaží ukončit chaos. Pro agenturu Associated Press pak tvrdil, že Ujgurové jsou do pracovních táborů posíláni na v uvozovkách výcvik a po něm mají být propuštěni. Jednání o investiční dohodě s Evropskou unií se točí zejména kolem přístupu evropských společností na čínský trh, udržitelného rozvoje a pracovních podmínek. V sobotu se pak Wang setkal s francouzským ministrem zahraničních věcí Jeanem Yvesem Le Drianem, který řekl, že diskutovaná témata zahrnují změnu klimatu, potravinářství, letectví a jaderný průmysl. Hovořilo se též o politickém vývoji v Mali, Libanonu, Severní Koreji a Iránu. Znovu se též probíral Hongkong. Bývalá britská kolonie nebyla vynechána ani během návštěvy zástupce Číny v Norsku, kde varoval před udělením Nobelovy ceny míru protestantům v Hongkongu. No a představte si, vážení přátelé, že nejenže pan Vystrčil se žene do Tajvanu, tak ale pan Petříček si předvolá čínského velvyslance a bude od něj chtít vysvětlení v souvislosti s výhrůžkami šéfa čínské diplomacie. Čínský ministr zahraničních věcí Wang Yi totiž o víkendu prohlásil, že Vystrčil zaplatí vysokou cenu za to, že návštěvou Tajvanu porušil zásadu jedné Číny. No tak uvidíme, jak dopadne pan Petříček. Všechny tyto události bohužel mají jednoho společného jmenovatele a tím je útok na naši státnost. Velmi pěkně to ve svém článku nebo ve své úvaze na Facebooku shrnula paní Janka Šťastná. Útok na naši státnost. Jistě vám neunikla zpráva, že Lichtenštejnsko jako zástupce rodu Lichtenštejnů žaluje náš stát u Evropského soudu pro lidská práva ve Štrasburku ve věci sporu o majetek skonfiskovaný na základě Benešových dekretů. Lichtenštejnům byl zabrán majetek kvůli jejich spolupráci s nacisty. Nejde tedy jen o to, že Lichtenštejnové se při sčítání v roce 1930 přihlásili k německé národnosti. Otec dnešního knížete František Josef nabídl totiž sudetoněmecké straně po nacistickém anšlusu Rakouska v roce 1938, že na panstvích ležících na německém jazykovém území budou propuštěni čeští úředníci a zaměstnanci, nebudou podporovány organizace pracující pro české zájmy, zboží bude objednáno jen u německých a árijských firem a přeruší se styky s firmami i osobami, jež nejsou německé nebo árijské. Správa panství byla převedena z Olomouce do Vídně. Tyto informace čerpala paní Janka Šťastná ze článku z Novinek z 21. května 2014, který vyšel pod titulkem Lichtenštejni znovu žádají majetek v Česku. A teď pokračujeme. Žaloba u Evropského soudu je celkem ojedinělý krok v mezinárodní diplomacii. Informace o žalobě dokresluje, o co šlo u některých událostí loňského a letošního roku, ale o tom až později. Možná je dobré vysvětlit pojem státnost. V knihách Koncepce sociální bezpečnosti se píše, že státnost je souhrn orgánů centrální, regionální a místní moci uplatňované v procesu řízení. Jsou to instituce řízení řídící stát.
Stát je území, na kterém platí jurisdikce dané státnosti. Každý stát musí disponovat souborem potřebných kompetencí, aby dokázal zajišťovat svou státnost a chod státu. Důležitá je otázka, jestli tyto kompetence zajišťuje vlastními silami nebo jsou zajišťovány ze zahraničí. Není třeba asi zdůrazňovat, že v našem státě jsou mnohé kompetence zajišťovány ze zahraničí, a to zejména z Evropské unie a z NATO. Proč píšu o útoku na naši státnost? V plánu globálního zákulisí je přeformátování Evropy, vytvoření v Evropě staronového útvaru Rakousko-Uherska s centrem ve Vídni, přičemž základem k obnově RU je projekt Trojmoří, anebo také Mezimoří. Zaměření projektu má být protiruské. Bývalý slovenský premiér Fico a český prezident Zeman jsou konceptuálně zdatné kádry, které chápou globální politiku a chápou i, o co v projektu Trojmoří jde. Vědí, jak pracovat na suverenizaci země, aby se plány globálních elit neuskutečnily. To se globálnímu zákulisí nelíbí. A tak se premiér Fico stal cílem útoku, kdy byla na Slovensku využita osvědčená taktika vytvoření sakrální oběti, kterou se stal novinář Ján Kuciak a jeho snoubenka. Vina za jejich smrt byla hozena na úřadujícího premiéra Fica, což ve výsledku vedlo k jeho odstoupení. Tady bych jenom dodala, že ale naštěstí to pan Fico vyřešil tímto způsobem, že odstoupil jenom on a tím se mu podařilo alespoň ještě na čas udržet u moci Smer, a teprve tedy po volbách se stalo to, co se stalo, a je pravdou, že současná vláda Igora Matoviče v tandemu s paní P. rezidentkou Čaputovou Slovensku v žádném případě neprospívají, ale alespoň nějaký čas tím krokem, který tehdy udělal, že se vzdal předsednictví, respektive ne předsednictví, ve Smeru předsedou zůstal, ale že se vzdal premiérského křesla, tak alespoň na čas uchránil Slovensko před takovou vládou, jakou má dnes. Pokračujeme ve čtení článku. Současný premiér Matovič pracuje proti zájmům Slovenska, pracuje na likvidaci slovenské ekonomiky, nahrává předání slovenských podniků do cizích rukou a tak pracuje na záměry globálních elit. Navracení majetku šlechtě a církevním řádům není jen o majetku, je to o protlačování nadnárodního řízení. Šlechta a církevní řády jsou nástrojem globálních elit. Je to o likvidaci české státnosti a českého národa. Naši politici musí případná rozhodnutí Evropského soudu ignorovat, tak jako je třeba ignorovat nesmyslná rozhodnutí Evropské unie. Víte, že Lichtenštejnové získali téměř polovinu svého majetku na základě pobělohorských konfiskací? 8. listopadu 1620 se na Bílé hoře odehrála bitva, která vstoupila do českých dějin jako jedna z největších národních katastrof. Bývá označována za počátek 300letého období temna, za počátek v uvozovkách habsburského útlaku, násilné rekatolizace a germanizace českých zemí. Do tohoto období spadá i období Rakousko-Uherska, které vzniklo na základě tzv. Rakousko-Uherského vyrovnání v únoru 1867. Po bitvě na Bílé hoře byli na Staroměstském náměstí popraveni čeští páni a zkonfiskovaný majetek získala katolická šlechta a cizí šlechtické rody.
V našich dějinách je období, které u západních elit stále vyvolává hrůzu a proto se na něj snaží útočit. Tím obdobím bylo období husitství. Nic nebylo jejich úmyslům vzdálenější než útok a válka. Ne oni, ale jejich protivníci vyvolali krveprolití a hrůzy ničení. Oni byli první v Evropě, kdo ne pro pozemský majetek, ne pro světskou moc a vládu, ale na ochranu ohrožených nejvyšších lidských statků, práva na sebeurčení a svobody svědomí, jen z donucení sáhli ke zbrani a strašlivý dlouhý boj proti celému ostatnímu světu, který nezamýšlel nic menšího než jejich úplné vyhubení, nejen přijali, ale podivuhodně vítězně dovršili. To napsal o husitech František Palacký. A tak se husitský egregor stal terčem útoku, který popsal ve své analýze Přemek Horský. Tu analýzu si za chvíli také přečteme. Když jsem psala, že zpráva o žalobě Lichtensteinů dokresluje některé události loňského a letošního roku, tak jaké události jsem měla na mysli? Na zákeřný útok v ostravské nemocnici asi nelze zapomenout. Myslíte, že to byl útok jednoho pošuka? Za každým teroristickým činem, a útok v Ostravě byl teroristickým činem, jsou nějaké tajné služby, i když útok samotný může být proveden rukama nějakých užitečných idiotů. Některé indicie vypovídají, že útok nebyl proveden jen jednou osobou. Hned druhý den po útoku na nemocnici došlo ke kyberútoku na Benešovskou nemocnici. Pokud se na tyto události podívám přes prisma symbolů a politika je plná symbolů, tak co z toho vychází? Benešovská nemocnice se nachází v Máchově ulici. Karel Hynek Mácha v básni Máj psal o tom, jak syn zavraždil svého otce. V ostravské nemocnici, kde došlo k násilnému útoku, pracuje syn prezidenta Zemana David. Na koho to tedy byl v symbolické rovině vlastně útok? A co asociuje město Benešov? Benešov, Benešovy dekrety. Později se konaly hackerské útoky i na další nemocnice, dokonce i na hradní kancelář. Americký ministr zahraničí Mike Pompeo vyjádřil znepokojení nad útoky na české zdravotnictví. Posléze bylo z útoků obviněno Rusko. V závorce, který stát byl po druhé světové válce schopen garantovat naše předměchovské hranice? Je už vidět souvislost s žalobou na český stát, která je vlastně i s aktivitami sudeťáků, snahou o rozporcování naší země? U Slovenska je veden zase útok na důležitý svátek, na výročí slovenského národního povstání, které připadá na 29. srpen. Toho dne se má letos konat na hradě Bouzov hradozámecká noc. Bouzov je hrad, o který zase usiluje řád německých rytířů. Když se podíváte na fotografie hradu, tak vás okamžitě udeří do očí okenice hradu v rakouských barvách. Jedním z cílů slovenského národního povstání bylo obnovení Československa. Na prohlubování vzájemných vztahů obou zemí pracovala Ficova a Pellegriniho vláda. Obnovení Československa v současné době by radikálně zamíchalo kartami osnovatelů Trojmoří a obnoveného Rakouska-Uherska. Proto Česká republika i Slovenská republika čelí útokům na různých úrovních. A tak je potřeba vytvářet informační pole o obnově Československa a věnovat energii přirozenému zbližování
České republiky a Slovenska. Vážení přátelé, víte, že o tom hovořím poměrně často, tak pojďme se o to co nejvíce zasadit, protože je to už útok nejen na naši státnost, ale je to útok i na náš národ. Po 21. hodině v otázkách a odpovědích Valerie Viktoroviče Pjakina se o tom dozvíte víc. Protože se nám čas už krátí, tak o útoku na husitský egregor si víc povíme zítra v Letem světem internetem. A teď se podíváme na článek z dnešního Sputniku, který má titulek Dnes nárokují Grodno, zítra přijdou na Těšínsko. Ondráček uvedl, koho protěžují a co zamlčují česká média. Poslanec Zdeněk Ondráček zkritizoval postup České televize. Podle něj Česká televize prezentuje jednostranný pohled na politické dění v Bělorusku a Polsku a zároveň zamlčuje nepohodlné informace. Konkrétně jim vyčítá například to, že nevěnuje dostatečnou pozornost debatám o možném rozdělení Běloruska Polskem a protestům probíhajícím v západní Evropě. Český politik Zdeněk Ondráček usvědčil česká média z poskytování zkresleného či neobjektivního postoje ohledně informování o politickém dění v zahraničí. Jak uvádí poslanec ve svém facebookovém příspěvku, Česká televize neustále informuje o protestním hnutí v Bělorusku. Zatímco obdobné procesy v dalších evropských státech a USA zůstávají bez náležitého povšimnutí. Další výtkou ze strany Ondráčka vůči České televizi je způsob informování o podstatě běloruských protestů. Podle jeho názoru se představitelé ČT vyhýbají informování o zákulisních hráčích ovlivňujících nepokoje, stejně se tam nemluví o úloze polské televizní stanice Belsat TV, jež vysílá na území Běloruska v ruském a běloruském jazyce. Dále poslanec podotýká, že na této stanici probíhají například debaty týkající se možné anexe běloruského území. Proč nám neřeknou, kdo za nepokoji v Bělorusku stojí a jakou úlohu tam hraje televize Belsat TV? Víte o tom, že se na této TV v debatách již porcuje Bělorusko a Poláci si nárokují město Grodno? Je nám to jedno, to se ale také můžeme dočkat, že se začnou dělat nároky na Těšínsko, varoval Zdeněk Ondráček. Žádné informace se český divák nedozví ani o zamoření řeky Visly a Baltského moře, což ve skutečnosti se dá vykládat jako ekologická katastrofa, myslí si politik. Já jenom tady v této souvislosti a také v souvislosti s tou postupnou ztrátou české státnosti připomenu ten incident na českém území poblíž českopolských hranic, kde Poláci obsadili kostelík, do nějž nechtěli pouštět naše lidi a opět naše vláda nebo odpovědné orgány ministerstva a jejich zástupci mlčeli, čili s naší státností je to špatné už dlouhá léta. Samozřejmě jsme kolonie, ale pořád jsme byli kolonií skrytou. Hráli jsme si na to, že jsme suverénní stát a všichni okolo si hráli na to, že tomu věří a že podle toho s námi jednají, ale teď si všimněte, kolik už je to událostí, kdy naprosto stát selhává, kdy nereaguje v situacích, v nichž by měl jednat, v nichž by měl tvrdě nebo alespoň ostře zakročit.
podtitulek Výzvy k anexi části Běloruska. Dříve jsme informovali o tom, že někteří polští politici a novináři připouštěli možnou anexi běloruského Grodna. Jedním z těch, kdo přišel s tímto kontroverzním návrhem, se stal polský novinář Tomasz Sommer, jenž působí jako šéfredaktor týdeníku Najvyšší čas. Připomeňme, že tento týdeník byl založen polským politikem Januszem Korwin-Mikkem, jenž nyní stojí v čele Konfederace svobody a nezávislosti, mající 11 křesel v Sejmu Polské republiky. Ano, Polsko zase sedá globálním elitám na lep, myslí si, že vybuduje velké Polsko, že bude vládnout tomu Trojmoří nebo Rakousko-Uhersku 2 nebo jakkoliv se to bude jmenovat, brousí si zuby teď už na Bělorusko zcela otevřeně. No a asi si všichni umíme představit, jak to nejspíš s Polskem nakonec dopadne. Jinak v tom Bělorusku, myslím si, ta situace se výrazně sklidňuje, i když to nevylučuje ještě nějaké další pokusy ze strany pohůnků amerických státních elit o rozpoutání Majdanu nebo o převzetí moci. Myslím si, že ta situace je relativně pod kontrolou. Je to všechno v duchu těch rozborů, kterých už jsme měli několik. Ten nejpronikavější jste měli možnost slyšet minulý týden v Otázkách a odpovědích Valerie Pjakina. Vážení přátelé, to je z pořadu Ozvěny minulého týdne. Pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost. Předávám slovo Vladimírovi Kapalovi do studia Beta a na vás se těším opět po 21. hodině s pořadem Otázky a odpovědi Valerie Viktoroviče Pjakina. Na jejich konci je asi 20 minut nebo určitě 15 minut věnováno našemu národu. Krásný večer.